Co jsi udělal z... Co jsi kurva udělal za banner? Proč je tam Cold Sweat? Ten mega banner, to je nejlepší banner, který jsi kdy udělal. To je hrozný, kámo. To je mega dobrý, vole. To je hrozný. Strašně dobrý. Já nevím, já byl s... Mě byly třeba dvě ráno a byl jako... Pičo, pojďme si udělat banner nový. Aha, magma bone. Jo! To si děláš, jo! To si děláš, kradel! Ty jsi to fuknul! Jo! Ne, od teďka v životě ti nevěřím, že něco neflukuješ. Od teďka seš reálně český fluker. Jo! Nikdo, ne, už kámo, nikdo, kámo, ty všechno flukneš! Jo! Jo! Všechno! Jo! Oh, můj bože! Kámo, ty všechno flukuješ! To není normální, kámo, s sebou! Jo! Yes! Ty píčo, já jsem nikdy nebyl! Jsem měl... Ty krávo! Já jsem, kámo, ty když jsem se slal tu posledky, budu jen... Já jsem měl stres za tebe, vole, napiš na kovištru, prosím, jo. Jaký channel, jaký channel? Hlavní chat. Geometry než hlavní chat. Petnul. Ty píš, já to bítnul! Jo! Je to originál New Hardest. Bez srandy, neironicky. Dej mi, nice, dej mi ale jako... Nemůžu tagnout everyone, co když dám hír? Já to bítnul! Já to bítnul! Já to bítnul, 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 já to bítnul. Dobrá práce. Open chest, open chest, open chest. Mě nikdo nebude věřit, než se to teď. Ty píčo, ne, ale fakt, já to fakt bítnul, já to fakt bítnul, já to fakt bítnul, já to fakt bítnul. Já to fakt bítnul. Ale kamo, dej mi právo na... Já to fakt bítnul! Dobrý, já jdu napsat se, protože víš, že zase, vole, flukuješ. To si děláš, píču. Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it and we start real slow. You just put your lips together when you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go.